Tak dobrý den, já vás vítám u dnešního rozhovoru s majiteli prodejen. A dneska jsem v Českých Budějovicích s Šárkou Dominovou, majitelkou, zakladatelkou Slunečnice, což je jedna z nejznámějších tady v Budějovicích, určitě nejznámější a jedna z takových ikonických prodejen, jedna z nejstarších v České republice. A s Šárkou se známe další dobu, teď poslední dobou intenzivněji, i poslední 3-4 roky jsme se stykali. A mě by vlastně zajímalo, proč si vlastně vůbec se dostala tady k téhleté práci, protože většinou je to tak, že to není jako první plán, většinou každý dělá něco jiného a potom se najednou z ničeho nic vlastně otevře příležitost a začne dělat něco takového jako prodej na zdravé výživy, což rozhodně není nic, na čem by se dalo nějak jako vzbohatnout. To znamená, že to nedělají lidi kvůli tomu, aby se zabezpečili, ale dělají to z nějakého hlubšího záměru, z nějakého přesvědčení. Tak co to bylo u tebe? Jako mě to vlastně od začátku, jako když jsem byla maličká, tak jsem se přála pracovat v zemědělství. Moc mě fascinovali traktoristi a péč o obilí a tak. Ale bohužel jsem se teda na zemědělskou školu nedostala, protože ještě jsem vyrůstala v éře, kdy muselo být povolení na to, jakoby, nebo nějaký souhlas, že jsem hodná ke studiu zemědělce, to jsem nebyla, takže jsem se k tomu nedostala až okruhem událostí jsem se k tomu dostala, že teďka to obilí prodávám, ale hlavně proč jsem se k tomu dostala, bylo to, že jsem byla dost nemocná. Od malička jsem měla prostě chřipky, angíny, asi 16krát píchaný uši a byla jsem pak hodně nemocná. Tak jsem vlastně nechtěla čekat na to, že budu zase muset cítit ty antibiotika, takže jsem vlastně se takhle začala sama vzdělávat a co by se dalo, začala jsem pak pracovat v prodejně maličkej se zdravou výživou a jednoho nekamarádka přišla, že tady jsou volné prostory, že bychom do toho mohli spolu jít. A já vlastně i v souvislosti s tím zemědělstvím, když jsem dělala strejdově účetnictví a viděla jsem, kolik on vysype na to pole tun těch chemikálí, protože mi to procházelo přes ty faktury. A dělala jsem, kolik má hektarů, tak já jsem si říkala, tak proč prostě to nerozjet nějak ve větším, aby jsme nějakým způsobem pomohli lidem dostat se k těm ekologicky vypěstovaným surovinám, potravinám a vůbec k těm jako ekodrogerie, ekologická kosmetika bez těch chemikálí. Protože kdo si vlastně uvědomí, kolik té chemie na sebe dostane skrz třeba rtěnky nebo jenom na oči tušky, kolik kilogramů za život ta žena si toho na sebe nandá a je to plné chemikálí, tak se to vlastně dává na ty nejcitlivější místa na těle. Kůže vlastně málo kdo si uvědomuje, že cokoliv se dostane na kůži, ať už třeba krém nebo šminky, anebo právě třeba i prací prostředky skrz to prádlo, který na sebe nosíme, takže vlastně jsou do několika minut v celém organismu. Takže jenom zdravě jíst vlastně nestačí. A to se tady snažíme vlastně učit celý ty leta, že zákazníky, aby nejenom na to jídlo koukali, ale vlastně i to, co na sebe mažou, čím perou, čím se míjí a tak dále. A dozví se to? Tak čím dál víc na to lidi slyší, začínají si to uvědomovat, ale ze začátku se nám vlastně smáli, když jsme jezdili na různé výstavy, třeba na Zemi živitelku, tak ty pánové s umeštěnou bradou od klobás se nám vyloženě vysmíkvali, ale dneska už možná jsem chodí nakupovat, protože to dohnalo. Jestli to je za nemoc, no jasně, tak ta nemoc je taková dobrá motivace, já to znám ze svého oboru a vždycky vlastně lidem říkám, že první, co začnu řešit, když mě začne být nedobře, tak je to jídlo, potom vlastně ta kosmetika, tam je to pořád ještě přímočarý. Ale vlastně potom je důležité si uvědomit, jak říkáš, s tím praním, protože prostě všechno přichází do styku s kůží, ať to dáváme dovnitř, nebo ať to dáváme na to tělo ven. Co vám sem chodí za druh lidí teda? Jsou to jenom matky s dětma, nebo? No, jsou to matky s dětma, který si uvědomují tu naléhavost toho zdravějšího stravování a vůbec jako celého komplexní péče o tu domácnost. Jsou to bohužel hodně často ti nemocní lidé, kteří se vlastně doženou různé alergie, různé prostě nemůžou jíst tohle, tamhleto, neví už jakým způsobem se vyléčit, uzdravit, jsou zklamaní třeba z lékařské péče nebo se jí bojí a vůbec tam raději nejdou. To je potom ta smutnější varianta a ta veselější varianta jsou zákazníci, kteří sem chodí, protože si uvědomují tu potřebu té jiné nabídky nebo mají než nabídky třeba běžné ty supermarkety. A já vlastně jsem si uvědomovala, že pak je ta kategorie lidí, kteří to dělají jakoby z toho přesvědčení, že si dopředu už vlastně uvědomují, že je to vlastně ten styl života, kterým jako chtějí žít. A vždycky taková jako zajímavá otázka, když jde člověk nakupovat jako ty zdravé potraviny do té zdravé výživy, tak jaký jsou ty ostatní potraviny v těch běžných obchodech. To je taková možná třeba trošku slovní přesmička, ale
když se nad tím člověk zamyslí, tak si myslím, že to vede k nějakým odpovědím. No, takže si myslí, že vlastně to, co děláte, to, co děláme my, to, co děláme společně, tak má vlastně kapacitu, potenciál teda jako měnit v jiném životě. Určitě, a myslím si, že to je jediný slovíčko, který tak vlastně vyjadřuje zodpovědnost. Je dost nepopulární, je možná už hodně zprofanovaný a nemyslím tímto zodpovědnost, co teďko jako trčí v médiích jako Green Deal a podobně, kdy opravdu se jde do úplně šílených, nesmyslných extrémů a opravdové věci jsou naprosto pomíjený, zanedbávaný a myslím si, že to, co my tady děláme, ta opravdová zodpovědnost té přírodě, ale hlavně ke svým tělu, ke svým organismu, ke své rodině. Protože ta matka, která chodí nakupovat, je většinou ta, která je zodpovědná za zdraví své rodiny. Ano. A to je to, co já se snažím taky lidem vysvětlovat. Je to vaše zodpovědnost se přečíst, co v tom výrobku je a jakým způsobem vás to ovlivňuje. Protože nikdo jiný tohle, co to nikdo jiný vlastně dělá. Přesně a nastudovat těch pár ingrediencí, kterých se vlastně do kosmetiky přidávají, není zase tak složité. Dneska už existují různé tabulky, kde jsou vypsané ty látky, které nejsou úplně prospěšné pro organismus a pro přírodu, takže se to dá snadno jako naučit. A máme Google, ten v podstatě cokoliv vlastně potřebujeme vědět, tak se v tom Google jako dá zjistit, no. Takže tak, no. Co je pro tebe nejradostnější na té práci? Asi právě to, když vidím ty spokojené zákazníky, jim to pomohlo, to, co jsme jim doporučili, nebo to, co si přišli koupit. A ta vlastně vděčnost za to, že mají možnost to sem k nám dojít nakoupit, protože v těch velkých obchodních centrech jim nikdo neporadí, nikdo jim to nevysvětlí. Dost často se taky děje to, že si to u nás tady poslechnou, nechají si doporučit a pak se to jdou koupit o 3 koruny levněji do toho supermarketu, to nás moc mrzí a vlastně mám radost, že ty lidé si uvědomují, že tím, že si chodí nakupovat k nám, že vlastně nás podporují a tím my můžeme, díky tomu můžeme vlastně přežít i ty malé české firmy, o kterých my bereme a vlastně to, že snažíme se taky jako vysvětlovat, že my se chováme eticky jak k svým dodavatelům, tak se svým zaměstnancům a nechováme se k ním prostě takovým vyděračským způsobem, jako dost často by to velké supermarkety, my to komu říkáme Hitler markety, protože opravdu se tam tak chovají těm zákazníkům a k těm často k zaměstnancům a často právě bohužel k těm dodavatelům, že ty běžní zákazníci si to vlastně neuvědomí, co tam chodí nakupovat. Takže je to nejen zodpovědnost k tomu, co nakupujeme, ale kde a od koho to nakupujeme. Ano, a to je ono. A zase se vracíme vlastně k té zodpovědnosti, která vlastně, to je vlastně takový to ultimátní měřítko vlastně toho všeho. No. A co je na tom těžký pro vás? Těžký je asi to nastavení té společnosti teď v té době, kdy vlastně ta ekonomická situace šla hodně dolů a ty lidé nemají tolik peněz, aby si nakupovali a první, co samozřejmě ožili, jsou kvalitnější věci a jdou po tom levnějším a prostě méně kvalitním a taky to nastavení od úřadů, od vlády a od vlastně těch zákonů, které se pořád mění a pořád nový nařízení a pořád nový zákazy a to sležiťování té administrativy a je to prostě nepřehledné a určitý zakázaný slova, který nesmíme říkat a nesmíme mít ani na internetu. No, určitě to nebudu se rozšiřovat, protože jsme zrovna měli kontrolu na texty, který máme a je to prostě směšný. No. Plno Red Bullu, člověk si může koupit plno Red Bullu, plno cigaret. Jo. A jako my tady jsme lidem doporučit třeba, aby si pomohli pomocí obyčejný pampelišky, protože to je zakázaný. Říkat, že to něco může ozdravit. No. Jasně. Ale kdybych poručila, kupte si 20 plníčků cigaret a vykuřte je přes den, tak to je v pořádku. Jo, to je taková ta absurdita. Přesně, absurdita. To je taková ta absurdita té dnešní doby, ale zároveň zase na druhou stranu pořád máme tu svobodu té volby, že? A to je to vlastně, co já vlastně se snažím lidem říkat už mnoho let, že vlastně je to na nás, jako tu svobodu máme a když chceme tu změnu udělat, tak je to opravdu prostě jenom na nás, jako v tom, abychom si tu pampelišku koupili, nekoupili si ty cigarety. Nám naštěstí zatím tím nikdo zabránit nemůže. Samozřejmě a nemůžou nikomu zakázat se podívat na ten internet nebo do starých knih, kde to je napsané a krát si to prostě už můžou jenom přijít koupit, když my jim to vlastně nesmíme říct. Přesně tak, jo. No takže o to víc je to taková vlastně zajímavá hra, jako neschovávaná. Moje téma je vlastně jako budování nějaké nové společnosti, nového světa. Tak čím si myslíš, že vy k tomu přispíváte, protože děláme vlastně úplně tu stejnou práci? No, my přispíváme zejména tím, že se snažíme brát od místních dodavatelů a vlastně vytvářet takový ten vztah k těm místním produktům a vlastně snažíme se vytvářet nějakou komunitu, dalo by se říct, těch lidí, kteří jsou takový jako trošku vědomější si toho, co činí a jak se rozhodují. Přesně to, jak jsi říkala, jako cítit tu svobodu té volby, že si mohou vybrat a nenechávají se ovlivňovat
reklamami od těch společností, které to mají peníze, protože přiznám se, že jsem za celou dobu viděla asi snad 2 naše dodavatele, co měli reklamu v televizi, jinak vlastně víc jsem jich neviděla. To jsem dokonce překvapená, že někdo vůbec řekl, protože to si myslím, že jednak je to finančně úplně mimo, ale druhak, já si vzpomínám, že jednou byla taková epizoda, že nějak jako televize Nova se ozvala a my jsme se jí snažili vysvětlit, že vlastně naši zákazníci se na televizi nedívají, ale jestli to byli natolik konsternovaní, že vlastně ani nevěděli, co na to odpovědět. Co bys teda chtěla teďka vlastně tady tímhletím lidem, kteří kam chodí skánat? Čemu bys se chtěla vyzvat, aby vlastně, aby věděli o vás, nebo co chceš, aby o vás věděli, nebo co chceš, aby si třeba uvědomili z toho, co neví? Tak jednak neví. I bych chtěla vzkázat veliký díky za to, že nás podporují. Jak v kamenném obchodě Budějovicích, tak vlastně na e-shopu, protože jsme vlastně díky covidu museli udělat i e-shop. Takže ten má vlastně celorepublikový dosah a to tak, že když neuděláme, zaplatíme reklamu na Facebooku, tak vlastně jako by nic, žádné objednávky. A když máme reklamu na Facebooku, tak vlastně zaplatíme za to tolik, co vyděláme navíc. Takže kdyby to šlo nějakým zázrakem, nějakou kouzelnou půlkou udělat to, aby na ten e-shop chodilo víc lidí i bez reklamy, bylo by to krásný. Moc bych ráda třeba, kdyby řekli o nás, že existujeme ostatním přátelům, či máme opravdu velmi široký sortiment. Máme asi 15 000. Jsme prý největší prodejna. Jsme na vlastně asi možná pořád největší prodejna v České republice, nejširším sortimentem i možná plochou, že máme skoro 240 metrů čtverečních. A velké díky za to, že u nás nakupují a chtěla bych vlastně vzkázat to, o čem jsme mluvili. A tom, aby si každý z nás, kdo to ještě nečiní, vlastně tu vědomou volbu činil a aby myslel taky na ty druhé, nejenom na sebe, to znamená vlastně na ty přírodu a na ty lidi, kteří tady zůstanou po nás, na ty naše děti. A není to v tom smyslu právě, jako že si musíte koupit elektrický auta, to fakt ne. Ale úplně od toho nejmenšího začít a to je to třeba, čím majeme nádobí, nebo čím jdeme to prádlo, nebo čím živíme tělo. A to je vlastně jenom takový komplex. A nemusíte najednou hned úplně vyhátet všechno, co máte ve špajzu, co máte ve skřínce, ale prostě postupně vyměnit. Jo, tak teď už nekoupím ten výrobek, jak chci jmenovat, ale koupím za to tu náhradu, kterou si prostě seženu, zjistím si, dneska už se dá vlastně vymysleno zjistit na internetu, co je čistý, co ne, nebo přijdete do obchodu, vám poradíme, co. Takže a když přijdete k nám, vlastně, tak máte téměř to procentní jistotu, že tady nenajdete nic, co má v sobě nějaký jako látky, které nejsou úplně nebo košer. No a vlastně lidem říkáme, peníze jsou volební lístek, že? Ta naše peněženka je vlastně to, tím vyjadřujeme to, komu chceme dát tu naši podporu, tu pozornost a tu energii prostě těch peněz. No. Přesně je to tak, že vlastně člověk, který, i třeba jak to dělám já, jo, když vlastně používám ty peníze tady, které vyděláme, tak se snažím použít jako vědomě a rozhoduju se, komu je dám, komu je za to, protože kolikrát to sem přinesou lidi, kteří to opravdu těžce vydělali, už se drželi z důchodu babičky, jo, tak já cítím zodpovědnost za to, jak ty peníze použiju. Jo, je to tak. Tak jo, tak já ti moc děkuju, já se těším na naši další spolupráci, protože určitě budeme dál spolupracovat, budeme se vídat a budeme prostě dál spolu pracovat na tom, abychom vytvořili prostě prostor pro to nový, co doufám, že se sem prostě rodí a časem se to narodí. Děkujeme moc za to, co děláš. Děkujeme vám a těšíme se na příště.